Jo, nejsem si jistý, jestli máme aku. Já už jsem dal lampu. Bývá to. No, spíš se to tak nadýmá, no. Přibývá to. Co to je? Ty Karle, to mě neber. Pojď mě to, přines mě to, Karle. Kájo, přines mě tam tu flašku, tam tu. No proše bardzo. Svazák. Bílý polosladký svazák. A co je vtipný? To mají borováci. Zatím originál. Vinařství pod skalou. To je škoda tady do horu. Ale nejde na to teda? No prdele, zase vodňářský podehý. Potom řekneme Zuzaně, kýš, a ty jsi se přišla. No. Salenku se na to vystrali. Ten se dělá, že to řekne. To je nejlepší po práci v dílnici.